Doktor říkal, že bych chtěl být ještě týden doma. A potom ten další týden jedu na tu chalupu. Tak jsme se s Lackom dohodli. Samozřejmě. Oči, oči. Napíš se, dobré? Jo. No, tak to kašlo celou noc. Když to na něj přijde, tak to nemá konce. No. No, tak my hádám, radšej pojdeme a vy můžete oddychovat. Doktor povedal, že musí veľa spať. To je pri chorobe najlepšie. Já vás uprovodím. No. Skoré uzdravenie. Dovidenia. Děkuju moc. Od 2. septembra na Jojke.